Paní profesorka Dzurová je další na řadě, tak prosím, máte slovo. Dobře, děkuji za slovo, všem přeji příjemný den. Já tady budu navazovat na paní doktorku Šteflovou, což mě velmi těší a spíš to mám zaměřený úplně jinak, spíš na evidence base. Mám připravenou prezentaci, takže já se ji pokusím nasdílet a snad se nám to povede, takže chviličku nasdílím. Já si myslím, jestli je všechno v pořádku, jestli mohu pana předsedu poprosit. Ano, v pořádku, vidíme, děkujeme. Ano, děkuji. Tak, dovolte, já jsem připravila společně přednášku s kolegyní Klárou Hulíkovou, protože úplně od začátku pandemie, to znamená už od ledna roku 20, se snažíme sledovat situaci a nějakým způsobem ji na základě dostupných dat vyhodnocovat. Zatím... Já jsem si připravila strukturu takovou volně rozdělenou na tři části, a sice na takovou ukázku denních trajektorií pandemie, potom nejnovější data o Česku a v závěru něco z takového akčního plánu pro Evropu, co se dál chystá. Denní trajektorie. Jenom krátce bych si dovolila na základě dostupné databáze Our World in Data vám ukázat, jak vlastně probíhala tady u nás pandemie. Na základě tří základních slajdů, kde tady na ose X jsou dny a na ose Y tady je denní počet nově potvrzených případů onemocnění. A dala jsem tady do srovnání, je tady tedy Česko, červenou tady mám Evropskou unii a zeleně Německo, jen tak, aby bylo vidět malé srovnání. Co vlastně můžeme vidět na základě tady té denní trajektorie potvrzených nebo tedy zjištěných pozitivních COVID testů. Vidíme, že tady byla určitá vlnka, která se projevila na jaře. Byl to nesrovnatelně nižší počet zachycených případů u nás, než jak vidíte při druhé vlně a třetí vlně. Ten záchyt tady těch nových případů a jak budu záhy mluvit i o úmrtí, jednoznačně souvisel s tím, že vlastně byly okamžitě zavedeny příslušná protiepidemická opatření a že vlastně se u nás žádná velká vlna nových případů nekonala. Nicméně vrchol u nás byl někdy začátkem dubna. Co je zajímavé, tady se můžete dívat, jak tedy dramaticky nabíhal počet nových případů do druhé vlny, kde tady někdy kolem koncem října máme ten pík. A vlastně všimněte si, že ta třetí vlna, to znamená 10. ledna, dosáhla naprosto srovnatelných hodnot jako to ta druhá vlna v počtu potvrzených případů. Tady ten naopak, tady ten spodek, to byl prosinec, jistě všichni si pamatujete na ty diskuze kolem 6. prosince, kdy se diskutovalo, jestli se provede takové otevření společnosti před vánočními svátky, k čemuž došlo. A vidíte, že vlastně tady bylo jenom krátké období takového relativního klidu a ty případy opět vyjeli nahoru. Co je jistě důležité si tady povšimnout, že i když jsme se tady dostali mezi tou druhou a třetí vlnou na určité jakoby dno těch případů, tak pořád jsme ale byli ještě vysoko třeba nad Německem nebo průměrem Evropské unie.
Takže když došlo k tomu otevření, tak pořád jsme měli případů, denních případů daleko více než tedy například v sousedním Německu. Když se podíváte na průběh průměru za země EU, tak tady vidíte, že ta vlna druhá byla podstatně jako nižší než ta naše dramatická a že i nyní se Evropská unie, státy Evropské unie pohybují úplně v jiných hodnotách, než jsme my teď. Jenom k tomu konci, kde se teď zrovna nacházíme, tady na začátku února, tak si všimněte, a to je to, co nás právě tady všechny asi dost trápí, že dochází ke stagnaci. Tady vidíte, že už asi týden přetrvávají, prostě stagnují hodnoty, nejdou dolů, jak bychom očekávali na základě těch opatření, ale je tady stagnace, což je tedy bohužel pravděpodobně spojeno s rozšiřováním té britské mutace. Druhý slide, který je obdobný o těch vlnách, ten je na základě počtu, denních počtů úmrtí. Tady vidíte velmi odlišnou situaci, která nastala v zemích Evropy, kde teda na jaře opravdu v té první vlně tady byly vysoké počty úmrtí, protože než zavedli opatření, radikální opatření, tak už se epidemie rozjela a byly tady velké ztráty na životech, čemuž my jsme tedy vystaveni nebyli, znova opakuju, díky tomu, že tedy byly zavedeny tak přísná opatření. Kdyby ta přísná opatření nenastala, tak s největší pravděpodobností bychom i tady zaznamenávali ty vysoké počty zemřelých. Vysoké počty zemřelých následovaly tedy druhou vlnu počtu nových případů, těch potvrzených, a obdobně vidíte, že se vyvíjí i ta třetí vlna. Tady trošičku malinko je pozitivnější, že nedosáhla toho denního počtu tak, jako v tom případě druhé vlny, ale nicméně opět vidíte stagnaci. Země Evropské unie jsou opět na nesrovnatelně nižších hodnotách a Německo opět na nižších hodnotách. V ruku v ruce denní počet případů, počet hospitalizací a úmrtí jde v ruku v ruce. Je tam samozřejmě mezi tím zpoždění, ale nicméně opět tady vidíte ty vlny, druhá vlna, třetí vlna, počet případů, tady je znázorněno počet případů pacientů, tedy hospitalizovaných na jednotkách intenzivní péče. A opět tady ty data jsou trošku zpožděná, zatím tady není ten poslední týden, ale tady by zase opět se projevila ta stagnace, o které jsem hovořila. Tady to časování máte vynesené do tabulky, což tady vždycky je znázorněn nebo vypsáno datum toho píku, takže když jsou nově potvrzené případy, tak přibližně za 10 dní poté je takovej ten pík z hlediska hospitalizace a následuje počet pík počtu zemřelých. Což vidíte tady u té třetí vlny, že taky je prostě pík počtu potvrzených, většinou tedy je tam takovej ten zpoždění 3-4 dny a vysoký počet zemřelých. Jak se to vlastně projevilo u nás? Já tady děkuji panovi předsedovi, že zmínil tu dnešní situaci. Ano, dneska Český statistický úřad zveřejnil data o zemřelých do 51. týdne, takže to je takovej boom pro média, protože mohu se přiznat, že tady pořád zvoní telefon a vlastně chtějí to média komentovat. Já zase mohu říct, že pro nás k žádnému překvapení nedošlo, protože na základě toho vývoje a analýzy jsme vlastně s tím výsledkem, ke kterému dneska došel statistický úřad, počítali. Tady k dnešnímu dni tedy se zveřejňuje, že rozdíl v počtu
úmrtí mezi rokem 20 a 19, takzvaná nadúmrtnost, dosahuje téměř 17 tisíc, přesně 16,7 tisíce úmrtí. Mohu se pochlubit, jako přiznat k tomu, že podle těch našich odhadů už 2 měsíce dopředu jsme tedy na těch 16,5 tisících taky byli na základě vlastně těch vývojových trendů. Co tedy z těch dat zatím víme? Tady se můžete podívat na obrázek, jak vlastně vypadaly roční počty zemřelých. Roční počet v roce 19 112 tisíc, letos 129 tisíc. Ten rozdíl, to je ta nadúmrtnost, o které se teď hovoří. Je tedy meziroční nárůst o 15%, o 15% více zemřelých než v předchozím roce. Co je ještě třeba zdůraznit, že 2/3, to znamená přibližně 70%, něco malinko pod 70% této nadúmrtnosti, je na základě vykázaných případů úmrtí v souvislosti s covidem. A ten zbytek, to je na ten dopočet další těch přibližně necelých, přibližně 30%, jsou příčiny, jiné příčiny, tedy nevykázané jako úmrtí s covidem. Rovnou tady mohu asi odpovědět na ty i četné dotazy, jestli v těch, těch jiných příčinách budou i ti, kteří zemřeli na covid, tak to se můžeme zatím pouze domnívat, že ano, ale potvrdit to nikdo nemůže, protože zatím Český statistický úřad zveřejnil pouze údaje za zemřelé celkem podle věku a pohlaví, nikoli podle příčin. Takže analýzu podle příčin můžeme provést, až k tomu budeme mít data. Teď se můžeme pouze domnívat a domníváme se, že značná část těch jiných příčin bude i v důsledku úmrtí na covid, protože je úmrtí na covid jsou vykazována do 20 dnů od posledního pozitivního testu, takže jestliže někdo je dlouho nemocný a po pozitivním testu je třeba 30 dnů, tak už se bere jako zdravý, jako vyléčený z onemocnění covid a úmrtí je tedy z jiné příčiny. Ale jednoznačně ty úmrtí, ta nadúmrtnost bude s pandemí souviset, bude se promítat do toho jistě takové ty případy, kdy byla jakoby odložena nějaká preventivní péče, kdy se lidé obávali jít za lékařem a podobně a došlo třeba potom i k nějakým nemocím oběhové soustavy nebo úmrtím tedy z nemocí oběhové soustavy nebo na novotvary. Máme spočítán i počet ztracených let života, což je takový často používaný ukazatel, years of life lost, a je to ale ukazatel trošku nepřesný v tom, že vlastně počítá počet let, které ztratila populace na základě úmrtí těch daných osob v daném věku. No a my podle tabulek života víme, jakou délku měla osoba, že se dožije, když zemřela, no a na základě toho se vlastně počítají tabulky, kolik let populace ztratila na základě úmrtnosti na nějakou příčinu. Takže tady na základě těch vykázaných úmrtí na covid za předpokladu, že ti zemřelí měli průměrnou délku života, což jako samozřejmě neměli, protože většinou měli ještě nějakou další třeba komorbiditu, ale kdyby měli, tak by populace ztratila přibližně 150 tisíc let života. Ty roky se liší z hlediska věkových kategorií. Průměrná ztráta na jednu osobu, která zemřela na vykázanou příčinu úmrtí v souvislosti s covidem, je 9,6 roku.
Takže to jenom dokazuje to, že nejde pouze o osoby, které zemřely v tom nejvyšším věku a že měly před sebou třeba jenom pár let života, jak někteří na to poukazují, ale na úmrtí souvislosti s covidem zemřeli i lidé daleko mladší a tím pádem ztratili daleko více života. Klíčová hodnocení vůbec průběhu pandemie a pro zdravotní systém je věková struktura osob s určitou tedy s tou nákazou potvrzenou. Tady vidíte jenom takový graf, jak to asi přibližně vypadá, že za těmi denními počty potvrzených pozitivních testů následuje tedy podíl osob ve vyšším věku mezi aktivními případy a to je vlastně to, co je z hlediska tady onemocnění COVID vlastně nejvíc zneklidňující, protože čím vyšší věk osob s nákazou, tak tím větší pravděpodobnost závažných zdravotních komplikací. Tady vidíte i na tomto grafu časování, že vlastně ten podíl hospitalizovaných velmi úzce souvisí s podílem osob ve vyšším věku, u kterých se potvrdila nákaza. Dalším takovým ukazatelem, který hodnotí dopad pandemie nebo dopad vlastně té zvýšené úrovně úmrtnosti je ukazatel naděje dožití, který z hlediska demografie považujeme za takový velmi kvalitní a vlastně nejkvalitnější ukazatel zdravotního stavu obyvatel. Tady vidíte, že už na základě těch předběžných, pořád to jsou předběžné výsledky, protože ještě nemáme úplně ty definitivní data. Dochází ke ztrátě délky života o jeden rok, u mužů něco přes jeden rok, u žen něco pod jeden rok života, ale taková meziroční ztráta od roku 1950 nikdy nenastala. V průběhu let, v některých letech došlo k určité zkrácení naděje dožití, jak tady pan předseda zmiňoval například z důvodu chřipkové epidemie, ale nikdy to nepřesáhlo 70 roku, ale nikdy se to nedostalo tedy ke zkrácení o jeden rok života. Tady vidíte na tom grafu, jak jsme vlastně vypočítali tu relativní změnu hodnot střední délky života pro daný věk, že vlastně nejdramatičtějšímu zkrácení naděje dožití došlo v těch nejvyšších kategoriích a primárně u mužů, ale už i třeba ve věku 70 let je to zkrácení naděje dožití oproti předcházejícímu roku až o 10%, což je velmi mnoho. Z hlediska my se zabýváme, snažíme se zabývat i sociálními rozdíly, tím trošku malinko tak jako něco dopředu před tou vaší příští přednáškou pana doktora Špidly, protože tady my se snažíme analyzovat takový předpandemický stav, jak to vypadalo ve společnosti před pandemií, v průběhu pandemie a po pandemii. Tady vidíte ty administrativní jednotky, to jsou obce s rozšířenou působností, takzvaný ORP, kterých máme 206. A tady je vykreslená hodnota naděje dožití ve věku 65 let za období před pandemií. Modře je oblast, kde je region nízkých hodnot, tady vidíte region vysokých hodnot. Takže v region vysokých hodnot znamená, že v této oblasti, v těchto obcích se dožívaly ženy nejdelší naděje dožití, tady nejkratší. U mužů je to trošku rozdílný, je to oblast trošku odlišná, nicméně nízké hodnoty jsou podobné. No a my se snažíme monitorovat situaci, jak vypadá z hlediska ukazatelů pandemie. Sledujeme na základě ukazatelů jiných, než jsou běžně dostupné a sledujeme jako zátěž, jaká je pro nemocnice v čase
a abychom vlastně i poskytli takový materiál pro decizní sféru. Ještě pro vaši informaci, často se hovoří o srovnání s chřipkou. Já jsem tady proto zařadila takový obrázek, kde vidíte počty zemřelých na akutní respirační onemocnění za předchozí roky 94 až 2019. Dohromady pro vaši informaci to je, že chřipka se pohybovala kolem hodnot asi 200 a dohromady to byly prostě 3000 úmrtí na chřipku, zápal plic a ostatní respirační onemocnění. Nicméně chřipka asi přibližně 300 úmrtí za rok. Což tady ještě vidíte, tady v roce 12 to bylo 230 na chřipku, zápal, plic 3500 a ostatní respirační onemocnění. Tady vidíte takovou tu škálu, jak se asi vyvíjela úroveň úmrtnosti na tedy tyto respirační onemocnění. A úplně na závěr bych jenom zmínila, že v rámci Evropy vzniklo 14. října, bylo publikováno v Lancetu Johnsonovo memorandum, které neustále podepisují vědci z celého světa a byl to takový burcující článek pro to, aby se spojily síly a aby se podávaly base evidence jako studie, které dokládají situaci. No a před několika dny, tady mám Lancet s malým L, se omlouvám, před několika dny vyšel další, jakoby druhé memorandum, panevropské memorandum, které opět vyzývá a reaguje na vlastně výskyt nových mutací v Evropě a podává návod k tomu, jak by jednotlivé státy měly postupovat. Já bych tady jenom chtěla říct, že řada odborníků se spojila nebo vytváří takové iniciativy, že se snaží dát dohromady a představovat nějaké analýzy. My jsme tedy s kolegyní Klárou Hulíkovou se dali dohromady s iniciativou Sníh a snažíme se tedy spolupracovat. Tady je ten zmíněný akční plán, doporučuji, teda 21. ledna byl opublikován. Za Českou republiku tam vystupuje pan profesor Hell, jsou tam zástupci ze všech evropských zemí. Je tam v podstatě mimo jiné uveřejněn takovýto obrázek, který připomíná švýcarský děravý sýr a na tom je vlastně ukázka toho, jak je strašně důležitá účinná prevence a jakmile účinná nebude, tak vlastně ten vir těma různýma skulinkama si najde cestu a bude útočit. Jistě vás nemusím tady teď zdržovat plněním 17 cílů udržitelného rozvoje, které se studenty já pečlivě procházím a teď máme všichni velké obavy, jak ty cíle budou dodržovány, protože vlastně všecko se tady z důvodu pandemie mění. Mně se velmi líbily optimistické závěry vaší poslední zprávy, které jsem si dovolila využít tady do toho posledního nebo předposledního slajdu, protože vnímám, že zdraví je stav úplné tělesné, duševní a sociální pohody a tedy nejenom přítomnost nemoci nebo vady, takže velmi důležitá, jak i v této době, jak člověk přistupuje k situaci, jak se snaží vyrovnat s takovou tou, s tím nekomfortem, který na nás padá ze všech stran a jak je velmi důležité i v těchto velmi omezených podmínkách se udržovat v psychické a fyzické kondici. A to je asi všechno a určitě nejlepším ochranným opatřením je snížit počet případů a chovat se zodpovědně. Ale já věřím, že to vy všichni víte. Děkuju za pozornost.